Ahoj, dneska si uděláme dobrůdku a to je pařížský salát, pojďme na to. Měkký salán Goda Junior, kdo jak máte rádi, nakrájíme na nudličky, to samý vokurku okurku, do misky, cibuli nádrobno, taky přidáme do misky. Tak, serilovaný hrášek, ten tam nesmí chybět, lžička hořkice, majonéza, samozřejmě podle množství, lepší přidat než ubírat, osolíme, opepříme určitě orčestrovou vomáčku a někde přidává i kapku vodsta a pokud je potřeba i dává cukr, ale mě to chutná takhle. Tak zamícháme a máme hotovo. Určitě vyzkoušejte tisíckrát lepší než kupovaný. Dobrou chuť.